Ale kolik rychle ta výměna. Ale jenom si počkejte, jo. A už si tam jedou. Ne, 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 Montér. To je normální. A co Montér je on? Ty máš to nic normálního. A jak bych se dostal do školy, vole? Tak jsem ho na video, až jsem nechal prd. Jede a prd rána. Já doufám, že ne. To je dobrá. A takhle prdím co mají, tak nikdo neumí. To ne, až takhle mohli. To ne, aby taky přišně to. A potom to úplně někde jinde, než to na to. Dobro. Kde je krosil? To je na mě nepadej jako. Thank you.
Je to dotažený no, pořádně. Ale já. Ty lidi úplně volá. Máme k jednu, ty jo. Já už nějaký jenom pane kol, že to nebude dotažený. Vole. Vole. Dobra. Dobře. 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 Já jsem tu autě bojil. Aha, počítaj, já si jde nabourat. Ta ženská. Třeba co to je. Ty jde úplně měká, tyvo. Tyvo. Jak to tak špůbe. Tyvo. Já ti do toho někde upadne. A viděl, co se to dělalo, počítaj. Tyvo, to je kůhající kůň. Co chceš? Tam šáhni.